Gala večer kickboxu Clash of Champions 3. Box. 30.10. od 19 hodin v Disco Fontána Chlumčany. Těšte se na zápasy v kickboxu, boxu a v K1. 9 zápasů, 18 bojovníků. Tony Pacanda a Mario Jarkas, mistři republiky. Zajištěna autobusová doprava z Plzně v 18 hodin. 30.10. od 19 hodin gala večer kickboxu v Chlumčanech. www.disco-chlumčany.cz. Stop!